mi vždycky lidi říkají, no ale pane Šibík, proč taky, vy začnete fotit něco takového hezkého, jo? Třeba jako krajinu, nebo nefotíte taky ženy, no, mě by to bavilo, ale já to neumím. A to je hrozně hezký si fotit prostě přírodu a to. Jenže nemůžete prostě fotit všechno, to nejde. Je důležitý se na něco prostě vyměřit a v tom, no, ale říkal jsem si, je potřeba těm lidem taky nechat jako oddychnout. Ale já fotím i věci, které vy byste řekli, jsou pozitivní. Tak třeba poslední dobou jsem v Rumunsku. Je pravda, že jsem tam byl kvůli feťákům. Ty jsem tam fotil před 10 roky, jednoho feťáka, jmenoval se Florian, cikán. On mi říká, hele, já jsem šéf těch kanálů, oni žili v kanálech, tam fetovali. A já jsem říkal, já bych vás chtěl fotit. A on říkal, no. Ale pak si mi oblíbil a mohl jsem ho fotit, je fotit, nejenom jeho. A to vždycky říkám tak ze široka, ale pak už to... Když já to říkám z toho důvodu ze široka, protože mám pocit, že to je, aby vám jako něco neuniklo, což... No a po 10 letech jede můj kamarád, zrovna včera, dneska ráno odjel ode mě, to je Slovák Vlado. Tak on tam asi před 2 rokama byl a říkal, hele, já jsem u toho nádraží viděl toho Floriana. Já jsem říkal, to není možný. On říkal, fakt jo. A já jsem říkal, to by bylo super udělat po 10 letech znovu reportáž s tím Florianem. Tak jsem tam odjel. Fakt jsme on tam jel se mnou. Fakt jsme ho našli a udělali jsme po 10 letech, jak fetuje. Ale nicméně, to byla jedna reportáž o reflexu, ale mluvil jsem o věci pozitivní, že jsem tam nefetil. No ale já ho chtěl fotit díl, to jsou ty skupiny, které sice si získáte a ten jeden den vás milujou a všechno a kamarádi na života na smrt, ale druhý den na sraz už nepřijdeš. No, což se taky stalo. A já jsem ještě měl 2 dny, teď na něho čekám, půl hodiny, hodinu, říkám, no tak to je ztracený. A celou tu dobu jsem před tím nádražím čekal a koukám, tam byly 2 psy, já už vím, jak se jmenovala, Cora a Beauty. Jsou pulšní psy. V Bukurešti bylo 15 000 psů. Starosta to reguloval, že starosta Bukurešti, teď jich tam 9 000 prej. A to jsou pulšní psy. Byly smečky, které útočily. Ta Bukurešť vlastně tím byla hodně známá. No a většinou byly agresivní. A já jsem tam viděl 2 fenky, což jsem zjistil až při druhé cestě. A mě napadlo, že bych mohl fotit ty psy a že by mi ty psy ukázaly tu Bukurešť a zároveň vlastně jejich způsob života. Tak jsem tam fotil 2 dny ty psy. Dal jsem to na Facebook. Jinak tam... Já na Facebooku nepíšu soukromé věci, takže vlastně jako beru každýho. Je pravda, že jsem tam někoho vyškrtnu. Moc jako... No. Ale tady Jan Šibík, když někdo se chtěl přidat, protože tam, když já nepíšu soukromé věci, tak jako co, pro mě je to asi dobrý, že tak jako na Facebooku všichni chválej, že? To víme. Tak je to trošku taková jako... Ale nicméně i to, že tam třeba není třeba to tlačítko nelíbí se mi, jo, nebo to, jo. Ale nicméně je pro mě to je průzkum takového veřejného mínění, protože vidíte třeba tu míru, jak chválej. Jo, nebo kolik lidí chválí. Takže pro mě to je docela zajímavý a já chci fotit, já chci, aby ty lidi aby prostě ty fotky zajímaly ty lidi. Tak proto beru každýho. Takže mám Jan Šibík, mám fotoreporter, no. Je to na vašich stránkách. Je to na mých stránkách. Kdyby se někdo chtěl přidat, můžeme být friends. Facebook friends. Ano, a stránky jsou jednoduše zapamatovatelné, to má jméno šibík.cz. Tak nazpátek k těm psům. Jo, tak jsem to dal na ten Facebook. 2 dny, co jsem 2 dny je fotil. Musíme to trošku odlehčit, že jo.
No, já mám ale dobrý storky na odlehčení. Totiž, víte, co je zajímavý, že všichni si myslejí, to je deprese. V těch zemích, jak to snášíš a tohle. A říkám, ale i v těch nejdrsnějších zemích se dějou dobré věci. Když bude mít někdo třeba otázku, například, a neměl byste nějakou vtipnou scénku nebo situaci, co jste zažil třeba v Africe nebo třeba v Somálsku, tak když se někdo třeba zeptá, když se nezeptá, tak vám ji řeknu stejně. Tak jsem to tam dal, no a ty lidi reagovali úplně jak šílený. Já jsem si říkal, to snad není možný. Oni reagují mnohem víc než na Rwandu a Liberii a všechno. Jsem říkal, no hrozný. No tak jsem si, tak jdu za šéfredaktorem Reflexu, kde teda pracuji dlouho, od roku 92. A říkám, no ty lidi na to hrozně reagují. A to by vlastně mohlo být story. A on říká, no tak to otiskneme. A já říkám, no a tam potřebuji ještě jet. On říká, no a což tam ty psy nebudou. Tak jako, to jo, no, tak jako to je riziko, no. To do nějakého rizika, někdy je to riziko jako, že jako se týká mě, nebezpečí, teď je to riziko, to nebudou psy, no. Tak jako ty náklady, letenka, levná, že jo, malé, lítal, prostě za 4 000 byla letenka. Říkal, tak to snad jako by se snést, ne? No, tak jeď, no. Tak jsem jel po měsíci za svýma psama. Oni tam byli. Ještě v 11 hodin, já jsem se takový malý hotýlek u toho nádraží. No a teď jsem je fotil, ale já do toho nezasahuju. To ne jako, že, to není jako, když máte doma punťu a na gauči a s míčkem a to se fotí jednoduše. Tohle jsou pouliční psy. Oni mají neuvěřitelný, jako, oni mají osobnost, oni mají prostě jako, oni jsou sví, jo. A oni mi jakoby registrovali, ale nebyli ze mě úplně nadšený. Ale docela mi dusili, jo, tím způsobem, že tak jsem byl v hotýlku, teď jim málo maso, tak jsem párek vždycky vzal, přinesl jsem jim maso, tak to si vzali, sežrali, koukli na mě a ulehli. No, tak jsem si sednul a čekal. Psi leželi půl hodiny, hodinu a půl, pak se probrali, koukli se tam ještě sem a na druhou stranu ulice. Ale tam je ten neuvěřitelně frekventovaná, to je třeba 4proudová, obrovská jakoby cesta. Jako. No, tak než jsem se zase na druhou stranu, pak jsem je našel a to nejenže pak jsem zjistil, že oni jsou v teritoriu tak kilometr čtvereční. A zjistil jsem jejich zvyky. Jsou hrozně chytrý. Oni třeba pochopili, že nesmí být agresivní, protože když budou agresivní, tak nemají šanci, že jim někdo něco přinese. Když budou hodní, tak mají to. Takže vidějí třeba starou babku. Tak okamžitě, hlavně Beauty. Já vám řeknu, jak jsem zjistil těch jména. Beauty vystartuje a začne se jim motat kolem nohou. Pochopil jsem proč, protože 3krát za den babka z tašky vytáhne kost, maso a tohle. Takže když vidí starou babku, tak okamžitě to. Jak jsem zjistil jejich jména, protože jsem tam asi 4. den, tak tam šla nějaká paní se svým psíkem a říká, víte, jak ten pes se jmenuje, co fotíte? A říkám, no nevíme, jak to víte. A říká, no to má obrovský příběh. Říká, na rohu byl kebab. To vlastnil nějaký majitel a zkrachoval. To byl jeho pes. Nebo jmenoval to. On ho tam nechal. Ten pes žije v tom okruhu toho 1 kilometru, kde byl ten kebab. A ten druhej, to Beauty, tak to pomenovali ty největší síkři, kteří tam jsou. Tam jsou taxikáři, kteří neskutečně okrádají, ale to je total brutal, jako, neskutečný. Ale nějak ty psi mají rádi a to. Mimochodem, to je totiž oblast, taková jako, která se normálně neukazuje v televizi. Někdo z vás to určitě viděl, je to před nádražem Gare du Nord. Takže tam jsou prostitutky, jsou tam ty feťáci, kteří tam čuchají to lepidlo, který jsem fotil toho Floriana, jsou tam ty taxikáři, kteří okrádají a není to tam úplně jako moc hezký. Ale, no, tak tam jsem fotil. No, ještě něco o těch psech? Máme... Jo, to druhý jméno, no to právě ty taxikáři pomenovali toho druhého jako Beauty. Ale pozor, ti přijde zápletka.
přijel jsem, otiskli jsme 6 stranu, obrovský ohlas. No, a tak jako se mi to stalo tam, kde třeba v té Oděse, a to tak opakovaně, tak jsem ty psy začal mít nějak rád. No a byl jsem na dovolený, Isla Margarita, internet, Wi-Fi, all inclusive, piju drinky, hraju si s internetem, koukám, tyjo, letenka do Bukurešti za 2441 korun. Ale zkoušel jsem tam dát jakoby nějaký datum, pak jsem, kdyby to šlo prostě jako dál, tak už prostě, byl to nějaký prostě termín, na který mě ale vyhovoval. Když jsem zkusil dát jiný termín, tak už třeba bylo 4000, 6000 a tohle. Jsem říkal, no tak to já risknu. Já zajímá, ale to bylo 7 měsíců po, jako, no a jsem koupil tu letenku, říkal jsem si, tak co, no, tak tam, když tam nebudou, tak já nevím, no, tak budu fotit daily life v Bukurešti nebo to. A byli tam znovu. Ale ta zápletka je v tom, fakt, jo, ještě musím říct k té osobitosti těch psů. Beauty je ta bělejší, mám to na webu, šibík.cz, tam jsou 2 série. Beauty je ta bělejší, Cora je ta bělejší, Beauty je ta žlutější. Beauty, ta vždycky byla taková jako milá, že vždycky jsem přinesl to, tak se třeba nechala i pohladit. Cora jako přišla, dokonce jsem snad předtím se mohl i pohladit, ano, ale cítil jsem, že mám určitý odstup ode mě. Beauty byla velice, to byla jako přátelštější. Teď po 3. naše setkání. Cora na mě začala štěkat, ale jako agresivně. No, takže jsem šel do masny, nekoupil jsem nějaký kosti, ale prostě výběrový párky. To tam se zbíhaly sliny prostě těm Rumunům, kteří tam stáli v řadě. Že paní mi nabízela, jakože ty... Já jsem říkal, ne, ty nejdražší. No, přinesem je. Cora tak jako koukala, jsem mi to nabízel, nepřišla. Beauty, tady to začala žrát. Tak jsem kořen takhle hodil. Ona to teda sežrala. A od té doby už na mě neštěkala. Ale nikdy při té 3. cestě, naposledy jsem tam byl tak já na to odhadu tak 3-4 měsíce, tak se nenechala už nikdy pohladit. Ale už neštěkala.